Steel Division, Normandy 44, strategie od... teď nevím, jestli to vyvíjel Paradox, anebo jestli to jenom publikujou. A to je jedno, určitě Falk to bude vidět. Zde můžeš aspoň ukázat tvorbu balíčků. Můžu ukázat tvorbu balíčků, ale... nevím, co se, jak se to dělá vůbec, takže to, a ještě musíme upravit YouTube, protože tam jsem to zapomněl upravit, takže Steel Division, Normandy 44. To tam podle mě ještě nemají ani v hrách uložený, nemají. Tak. Připadá, že je to rychlejší než Wargame. Já jsem hrál akorát úvodní misi z Wargameu, z té původní hry, z toho European Escalation. A to bylo takový jako celkem pomalejší, no. Nevím, tohle se mi zdálo hodně takový rychlejší, že prostě mrskáš jednotky, raz, dva, tři, prostě furt to tam hážeš, vlnu za vlnou v podstatě. A že pomalu jakoby vítězí ten, kdo má víc bodů, no. Což jako samozřejmě vítězí tak jako tak, ale... že to bylo jako konkrétně fakt vyloženě jenom o těch bodech asi mi to přišlo. Tak, tady jsou asi battlegroups, že jo. Když se podíváme třeba na spojenecký battlegroups, třeba new battlegroups to pojmenujeme, tak... Já jsem to včera hrál mimochodem jako asi o půl jedný v noci, takže jsem z toho absolutně vůbec nic nepobral. Tak zde máme na výběr dvě nějaký skupiny, 15. pěší skotskou a třetí obrněnou. Nějaký příběh k tomu, nebo pozadí toho, když se podíváme na tuhle stu. Počkej, to si můžeme vybrat, jako nemůžeme víceméně vytvořit. Proč když si předtím vybírám spojence a osu, si tady znovu můžu přepínat mezi spojencema a osou. SS Panzer Hitlerjugend a Luftland Heidegend Division, Divisione. Tak si dáme třeba třetí obrněnou. Paradox je vydavatel. Co jsi to říkal, no. Jo, jasně, a ti, vývojář je Eugene. Protože mi to chtělo, po mně to chtělo ten účet na Eugene. Prostě ty samý, co dělali Wargame. Tak, no a tady vy máte v podstatě jakoby několik základních typů jednotek, který můžete mít a ty mají x dalších podtypů. Tak máte průzkum, máte pěchotu, máte tanky, máte podporu, protitankový, protiletecký zbraně, artilérii a letectvo. A co jsem tak pochopil, tak pod každou touhletou skupinou se skrývají určitý další jednotky, takže třeba pěchota, ta je asi nejrozmanitější, tam máte x druhů pěchoty, máte tam různý pěšáky, třeba máte tam nějakou skupinku s puškama, máte tam skupinku s kulometem, máte tam skupinu s protitankovou střelou a tak dále. A těch je spousta prostě různých těch skupin. A v té bitvě pak máte nějaký karty. Řekněme, že máte třeba 5 karet nějaký pěchoty protitankový, 8 karet normálních pěšáků s puškama, 3 karty průzkumu, 4 nějaký tanky, těch tanků je samozřejmě x druhů zase, takže můžete nějak rozdělit. Pak máte nějaký třeba 3 druhy děl, tak máte od každého 2 karty a tak dále. A každá ta karta jakoby znázorňuje nějakou tu jednotku, kterou můžete vysadit na tom bojišti. A každá ta jednotka stojí nějaký body. A vy ty body získáváte, pokud jsem to pochopil dobře, jakoby v průběhu hraní se vám automaticky prostě přičítají. Ale samozřejmě asi pokud budete nějak úspěšný a budete ničit nepřátelské jednotky a zabírat jakoby asi víc území, tak ten nárůst bude, nárůst bodů bude vyšší. Díky, Adame. Je Steel Division atomovka. Vzhledem k tomu, že Steel Division má ve svém názvu Normandy 44, tak se to soustředí asi na boj v Normandii, konkrétně na rok 44. A pokud si dával ve škole pozor, tak víš, že tam atomovka jaksi moc nebyla.
No. A pokud, jestli teda to dobře chápu, tak vy si můžete vytvořit jakože nějaký tyhle ty battle groupy, tyhle bojové skupiny, nebo bitevní skupiny, kam si různě rozházíte ty karty, protože těch bude určitě spousta. A můžete tak jakoby pak bojovat s ostatníma zřejmě hráčima, nebo prostě procházet různýma misema. Pro lepší představu si myslím, že by to bylo asi podobné něco jako, jestli jste hráli, asi jste hráli Hearthstone, jo, máte nějaký máte svoji knihovnu prostě máte nějakou knihovnu, kde máte všechny svoje karty. To je jako tady, prostě máte x typu jednotek průzkumu, x typu jednotek pěchoty a tak dále, tak dále. A z té obrovské knihovny těch jednotek si vytvoříte jakýsi balíček. Jo? Na výběr, vy si tam pak při začátku té hry nastavujete, kolik chcete, aby tam bylo bodů pro začátek v té hře. Takže si nastavíte, že chcete třeba, aby ta hra začínala, aby každý z těch hráčů začal s 500 body nebo s 1000 body nebo tak dále. A za ty body pak můžou nakupovat jednotky. No a každý si připraví ten svůj jako bojový balíček, který si myslí, že je ideální třeba pro tu pro něho, pro ten jeho styl hraní a pro tu danou bitvu. A s tím pak bojuje, že jo. A ty jednotky pak má k dispozici a z toho bitevního balíčku pak kupuje ty jednotky přímo v té hře, v té bitvě. Jestli to tak chápu dobře, tak Falko o tom určitě ví víc než já, takže mi to případně v chatu potvrdí nebo vyvrátí. Buď mi to potvrdí, že si to myslím dobře, co tady říkám, nebo mi napíše, že kecám blbosti, což je taky pravděpodobný. Darlone, tak za hodinku. Jako, nevím, nelíbí se mi tohle, že tady odcházíš. Nevím, to jsme si jako nedobluvili, hele, jsi v práci, tak pracuješ, ne? Za co tě platím? Ty si to prostě na hodinku odejde. Dobrý. Čau, Mirenko. No, tak a teďka úplně fakt nevím, jak se tohle to dělá. Tady vy si kliknete třeba na ten Rikun, na ten průzkum, že jo? Tak vy máte tady nějaký průzkumný, jako průzkumnou jednotku. Jo, a tady máte teda možné nebo možné jednotky pro průzkum. A tohle to všechno jsou jednotky, které asi můžete použít jakoby v té průzkumové kartě. To znamená, a tady máte nahoře takhle? Aha. Aha, takže Activation 30. Aha, já můžu teda použít až 36 z těch jakoby karet na vytvoření toho balíčku. Evidentně ta analogie s tím Hearthstonem bude poměrně platná. Protože máme 36 míst pro tyhle ty karty, v Hearthstoneu děláte balíček z 30 karet, takže je to podobný. Takže řekněme, že bychom chtěli mít nějaký průzkumní jednotky, samozřejmě průzkumní jednotky potřebujete vždycky na bojišti. Ty mají větší dohled, jo, v boji a odkryjou teda takzvanou tu Fog of War, tedy to území, který vy nevidíte. Aby případně jste mohli třeba lépe zaúkolovat své tanky, lépe zaúkolovat hlavně třeba dělostřelectvo nebo letectvo a tak dále, tak dále. Takže ty průzkumníci jsou dost zásadní jednotkou v tom boji. Já si pamatuju, že když jsem hrával Sudden Strike kdysi, což byla taková skvělá válečná strategie, která měla jenom jeden nedostatek, že jí šlo hrát jedním způsobem a vyhráli jste jakoukoliv bitvu. A to znamená, že měli jste průzkumníka, většinou to byl sniper, protože ten měl dalekohled a ten vždycky byl o pár políček před tou vaší hlavní silou. A zatím, až bylo dělostřelectvo, hlavně prostě protitankový děla a protipěchotní děla a tanky. A ten sniper, ten průzkumník se plížil, lezl prostě po zemi, se plazil a prozkoumával tak oblast před sebou. A on měl daleko větší dehlit než v obyčejné jednotky, jo? Než třeba tanky, i nepřátelské tanky a tak dále. Takže on vždycky popolezl o dvě políčka, zjistil jsem, že tam nic není, popojil jsem o dvě políčka se svým hlavním vojem. Popolezl jsem zase o dvě políčka se snajperem, objevil jsem, že tam je nepřátelská jednotka. Vypálil jsem salvu dělostřelectva, nepřátelská jednotka zničena. A takhle jste postupovali celou hrou, až jste to prostě projeli tu mapu. A nebyl jediný problém, vždycky se to vyhráli a prostě jakmile jsem zjistil, že to takhle jde vyhrát, tak jsem tu hru přestal hrát, protože to byla absolutní nuda.
Čau Raymonde. Grafika jako kráva? Jako myslíš jako hnusná, nebo... Já nevím, ono to mělo dělat nějakou tu automatickou... Už to nejde přiblížit. Automatickou detekci systému, aby to jako přizpůsobilo grafiku, což většinou to neudělá dobře. Ale musíš počítat s tím, že je to beta verze uzavřená v podstatě. Beta verze a vychází to snad v květnu až, takže to absolutně není hotový ještě. Vůbec to nesuť zatím z hlediska tohodle. Takže, máme nějaký průzkum. Máme průzkum docela zajímavý. Máte to od obyčejného jeepu až po... Tady taky jeep, jaký je v nich rozdíl mezi těma dvouma. Tady vpravo v té kartě evidentně máte množství... Máte jakoby vybavení té jednotky celkový. Takže když se tam podíváme, máme tam to strength, tedy síla, to je 4, což bude vyjadřovat zřejmě jakoby počet asi mužů v jednotce. I když vidíme 5 mužů, ale ten řidič asi bude jakoby spíš neaktivní. Vidíme, že máme dva Thompsony, samopaly a dvě... Co to je za tu pušku? Já neznám ty zbraně z té druhé světové války. Takže tohle to, jo. A tohle je to úplně to samý. Možná jako kdybychom to chtěli dvakrát, dobře? Když si všimnete, tak ono tady máte... to je jakoby balíček vlastní. A tady máte jednu kartu, zatím se skrývá druhá karta, třetí karta a čtvrtá karta, jo? Takže krát 4. A to znamená, že když to máte takhle pak na bojišti, tak on to stojí 25 bodů a vy můžete tuhle tu jednotku seslat 4x na boj. Jakmile to sešlete 4x, už víckrát prostě nemůžete, už je konec, už prostě došli, už je nemáte. Takže možná, kdybyste chtěli víc jakoby mít těch z těch scoutů, tak si tam můžete dát takhle dvě karty asi. To samé, vlastně všechno tohle je stejný potom v tom případě a jim to umožňuje... Já jsem myslel, jestli to nejsou jako nějaký varianty třeba toho. Ale evidentně ne, evidentně je to to samý. Jo, takže tady máme zase nějaký jeep, ale tohle je jeep už s kulometem. Ten už zvládne třeba i bojovat s nějakou skupinou, s nějakou pěchotou. Jo, zase možná bude nějakým způsobem pomalejší. Ne, cargo space light, cargo space very light. OK. A je tam méně lidí teda, evidentně. A je o něco dražší. Je mi jedna karabina, jo, díky. Hrál si Gothic 4? Nehrál. Lord Koska, ahoj. Máš i Hearts of Iron 4? Mám. Tak, pak tady máme M8, takový obrněný transportér, který už má teda 37 mm kanón, má dokonce kulomet, to bude Browning typnu, nevím, fakt netuším, a 12,7 mm má ještě taky další kanón, kde to má? To tady už nikde nemá. Jo, tady má kanon, jasně, kulomet, jeden. Tady má, tohle to bude tenhle ten a tohle to je tenhle ten, dobře. Takže tohle to už je takový obrněný prdítko, který by vám zvládlo už zničit i jako v pohodě měkký cíle, protože má slušnou palebnou sílu a má 37 mm kanon, takže si poradí s nějakýma lehkýma jednotkama typu jeep, typu možná nějaký podobný obrněný vozidlo, jak oni mají ty Němci, ty Panzerwagny nebo něco takového. Nebo Kampfwagen, Panzerwagen, něco takového, prostě jaký ty pásáče. Nebo ty polopásy. S tím by si to asi poradilo. Tahle jednotka, ještě nevím, co by mě zajímalo, co je. Jo, to je armor, jasně. No. Filip Fibír, ahoj, vítej, díky za odběr. A to, že bys někdy Kerbal Space Program. Hele, to asi ne, protože to je docela hardcore, když tam chcete něco udělat. A hlavně to nemám ani. A nějak jako nemám čas na to se do toho úplně dostávat do té hry.
Takže tady máte ty, tady máte hodnoty pro zbroj, pro pancíř, pro obrnění té jednotky. Předpokládám teda, že tahle boční hodnota platí pro tuhle boční jednotu, hodnotu, těžko by to tady bylo bez pancíře. Dá se to nějak kliknout, dá se to? Ne. Jako, jak to většinou bývá, tak přední pancíře jsou samozřejmě nejtlustší a nejvíc toho vydržej. Vzadu to obvykle bývá nejslabší a boky jsou tak nějak jakože to něco snese, ale úplně ten bok úplně si to nevyplatí to vystavit hezky takhle na udiv. Dobře, tak to je jedna jednotka, to je docela zajímavá, ale jak si všimnete, tak už to stojí 100 bodíků, jo? To už je docela drahá záležitost, která je teda vyvážena tím, tou výzbrojí, si myslím, že je slušná. A taky musíte brát v potaz, že prostě tohleto je jednotka s jeepem a s dvouma pišákama, jo? To je, bude to rychlý a prostě může se to někde schovat třeba, hezky. Tohleto je taková už velká kráva, kterou jen tak nikde neschováte. A může přilákat pozornost třeba nepřátelských tanků taky. Ale zase s pěchotou si poradí bez problémů, pokud to není teda pěchota s nějakou protipancéřovkou nebo něčím takovým. Dále tu máme takovýhle vozítko, což vypadá zajímavě. To je jako kdyby to dneska, to je jako nějaký pick-up. Kdyby to nebylo tak hranatý vepředu, ten předek je jak z nějakého polopásu, ten tady není ten polopás. Já ho mám dokonce jako model, ten slepovací, ten polopás, a to je ten předek. Tenhle, ale tady už to má pásy a tady to má na mé kola. No, tohle to je už docela zajímavý, hlavně teda... To je M3 Scout. Jo, a my tady máme teda... Tady už je taky kombinovaný. Počkej, jak to že? OK, takže to Jo, aha, já jsem toho přelí tady, takže to jsou ty čtyři. A oni to mají rozdělený takhle. Jo, ten vůz jako úplně není tak jakož součástí. Jo, 25 km za hodinu. A ta stovka to je jako maximum, nebo co? A tohle to jede, M8 má 3095. Jo, aha, výborně, on to má samý tooltipy. Geniální, ono to má samý tooltipy všude. Ono to má všude samý tooltipy, to je krásný, to se mi líbí. Takže to první číslo znázorňuje hodnotu rychlosti v offroadu, jako prostě nějakým terénu tady na polině nebo někde. A tohle z toho číslo hodnota znázorňuje hodnotu na silnici, jo? Že oni tam jdou zadávat třeba příkazy, aby jezdili jenom po silnici, jako rychlej přesun, tak on vybere tu nejkratší cestu po silnici a tak dále. Dobře, tady je. Zahrál bys pak Hearts of Iron. Asi ne, protože to je docela nadlouho a hlavně já jsem to hrál 12 hodin všudy, takže úplně se to neodvážím ještě streamovat, tohle z toho streamu z hlediska toho, jakože si to představujeme, že to úplně nová hra, že to nikdo nezná skoro, že to ještě nevyšlo, že k tomu mám exkluzivní přístup. Exkluzivní, no, v uvozovkách se stovkami dalších lidí. Takže tady máme M3 Scouta, který tam má zase kulomet, nebo je to kulomet, no. To je kulomet z letadla v podstatě, tuhle ráži měli letadla, ne, 12,7. Asi. A vidíte, už si můžete všimnout, že je to sice taky obrněnec, jako je lehkej, ale hodnoty jsou 1,1,2, tam ta, co ta M8 měla 3,2,2. Takže tohle už jaksi moc nesnese nějaký kanony. Taková jakoby střední cesta, řekněme, těch obrněných jednotek tady v toho průzkumu. To teďka spíš rychle projdeme, protože se zdržujeme, jsme teprve u průzkumu. Abychom se taky dostali k bitvě nějaký, že? Tak. Znáte přípravu Francouzů na bitvu, na kde mám bílou vlajku. Tyhle fóry o Francii s bílými vlajkama se vzdáváním jsou fajn, ale do té doby, než si zjistíš něco o bitvě u Dunkerku, kde
Francouzi hrdině drželi několikanásobnou přesilu ve stylu Spartanů u Thermopyl. A v podstatě tak zajistili Britům ústup z Dunkerku zpátky do vlasti. Tak si uvědomí, že ty Francouzi zas takový sralbotky nejsou a že v podstatě tenhle jejich hrdinský čin a ta hrdinská akce, kterou tam zaplatili hodně draze, tak umožnila asi 100 000 britských vojáků, možná i více, ustoupit, znovu se vyzbrojit, znovu se připravit a později se vylodit v Normandii. Takže oni ty Francouzi to dostávají sice sežrat, ale máš člověka, který se jmenoval Napoleon, dobil půlku Evropy. Karel Veliký taky nebyl žádný ořezávátko. A nejsou to úplný sralbotky. No, tohle to je zase M8, tak to jsme viděli v podstatě, ale tohle je M8. Jaký je v ní rozdíl? Dvakrát. To znamená, že ji máme dvakrát je, že máme tu kartu dvakrát. Počkej. Tak my máme dvě ty karty, ale proč bych si bral teda v tom případě tuhle kartu, když ta jenom jednou? Zabere to víc místa? Ne, to furt zabírá jedno políčko. To nechápu. Jaký je v tom rozdíl? Už to... Úplně stejný. To je úplně stejný. Jaký smysl teda pak má to, že budete mít jednu a že budete mít víc? To snad... A tady to samý. To jsem nějak nepobral, to nějak nepobírám. Dobrý, jdeme dál. Pěchota. A tady je to ještě náročnější, jo? Tady máte ty... Hele, těch pláží tam bylo víc, jo? Tam byly nějak 4 nebo 5, tak nevím, na který přesně se vylodili Britové. I když na některých se vyloďovali třeba čistě Kanaděni, že jo, a na některých Američani, tak já si to zase tak nepamatuju. Zase takovej blázen do druhé světový nejsem, takže určitě, jestli tam někoho v chatu najdete, kdo o tom má větší přehled, tak... A nebo můžete stačí si otevřít Wikipedii. takže pěchota. Tak, jsem změnil prostředí, u kasárna tady jsme. Takže, ono pěchotu tady máte jakoby součástí nějakých vozidel. Kde to třeba je? Tady to není. Já jsem hrál tu bitvu teďka, včera, a tam jsem měl automaticky přiřazený ty jednotky. Nebo tam jsi si automaticky přiřadil tu battle groupu. A já si tam měl normální nákladňáky, ne tohle z toho. To je partička. To je tucet špinavců. Jejich tucet? 6, 10, 12, no jo, nekecej. Omaha Uno Gold Sword, jasně, tak. A já jsem tam měl dále tu pěchotu s nákladňákama, tady to nevidím, že to byla čistě jakoby pěchota s puškama, vysadili se v nákladňáku, dojeli na místo určení, tam jsem jim řekl, ať se vyložej, nákladňák zmizel a měl jsem tam jednotku o 10 mužích nebo o kolika. Dobře, tohle to bude evidentně, tahle značka znázorňuje, že to je protitanková pěchota, tady tenhle panáček s trubkou vám může pomoci s některýma obrněnýma cílema. Mějte ovšem na paměti to, že se tady hraje i na takovou srandu, jako je munice, takže dost se může taky stát, že ta munice dojde. Pokud se nemýlím, je tady někde znázorněná ta munice?
Teda aspoň myslím, že se hraje i u pěšáků na munici. Ale minimálně u těch protitankových střel, jo, protože mi to hlásilo už pak včera, jak jsem hrál, že nemají náboje, nebo že nemají prostě rakety do toho. Ale tady nikde nevidím, tohle je dosah, jasně 200 metrů. Jeden metr to má ten výbuch, že jo, dosah. Tohle je jako vysoce výbušná hodnota nějaká. Indicates the remaining, tady je remaining ammunitions. Já myslím, že to budu mít ve speciálním sloupečku a on to mají jako v tom high explosive value. Takže tady není nic. Tak předpokládám, že má jenom jeden náboj do toho. Zřejmě. Okej. Okay. Máte různý sbory typu s kulometem. Jo, každý má třeba jiný výzbroje. Tady máte normálně klasické pušky M1 Garandy a je tady i Browning kulomet, takže to je taková jako čistě pěchotní záležitost tohle. A v rychlosti si projdeme tanky. Tanků tady bude spousta. Myslím, že lidi, kteří se zajímají o druhou světovou válku z hlediska třeba techniky, tak tahle hra bude pro ně jak dělaná, protože té techniky je tady opravdu hodně a navíc má zde různé varianty a variace, takže si to určitě všichni, co se jim to líbí, tak si to užijou. Já to až zas tak dopodrobna neznám, takže hlavně lidi, kteří prostě vědí, že Sherman měl pancíř takovej a makovej a kanon takovej a makovej, Tiger nebo Panther nebo jiný tanky měli takový a takový hodnoty, tak vědí, že prostě tenhle tank třeba nebudou posílat proti jinému, jo, když má kanon oráží 75 mm, tak vědí, že Tiger měl třeba pancíř takový a makový a ví, že jakoby čelní útok proti tomu tanku nebude moc úspěšný, tak budou moci tyhle znalosti uplatnit a tak zvýšit svoji šanci na výhru. Myslím, že tohle tady bude docela asi taky hrát roli. No a pak jsou tady různý... Trošku mě včera zmátlo, že docela dost tanků bylo jako i v tohle jako support, jako podpora, že jo? Takže tam bylo dost tanků i v podpoře. A tohle je třeba tank, který má 105 mm kanón. A je to jako podpora, není to jako čistě v tankových jednotkách, což mě trošku zmátlo. Jo, víte, já jsem možná měl ten jiný, tu jinou armádu, tohle je třetí obrněná a já měl možná tam tu druhou, proto tam byly ty nákladňáky. Tady jsou antitankové zbraně, různý kanóny, různý děláš, jo, přesně, tady se vyřádíte, tady máte ty ráže. Takže když víte, že ten a ten tank má takovou ráži a takovou, tak to budete moc krásně aplikovat tady. Konečně se vám ty studia jednotek druhé světové války vyplatí. Je to fakt pěkně udělaný. Trošku to levituje teda, ale... A protiletecký zbraně, artilérie, s tou jsem si včera docela užil, jsem si dal pár kanonů, jo, měl jsem určitě, že jsem měl jinou armádu. Dal jsem si pár kanonů, nebo pár takhle dělal dozadu hezky a vždycky jenom jednotkama jsem postoupil frontu a nepřítel jsem zasypal. Je to dost nepřesný, teda absolutně nepřesný, myslím, že jsem tím skoro nic netrefil, ale... A letectvo, zatím jsem teda měl stíhače a co jsem tam měl ještě, byl tam Thunderbolt, ale ten má myslím, že torpéda nebo co má, ne, rakety má, jo, rakety má, ok, a měl jsem tam Spitfire nějaký a bojujete buď to, můžete dělat nálety na pozemní jednotky, ale samozřejmě máte Spitfire, který má bomby a Spitfire, který má čistě jenom kulomety. A ten je spíš určený pro boj ve vzduchu proti ostatním nepřátelským leteckým jednotkám a pak máte letadla, který mají bomby a můžete použít k bombardování nepřátelských pozic. Samozřejmě si musíte dávat bacha, aby tam neměli nějakou protiletadlovou
obranu. Ono stačí i třeba ten pásáč s kulometem. Ten může taky nějakým způsobem napáchat škodu. No, to jsou skupiny bitevní, ve kterých můžete, si myslím, strávit hodiny a hodiny a hodiny a hodiny, než si vytvoříte nějakou svoji armádu. Já to zruším, žádnou stavit nebudu, protože si myslím, že by to stejně nedopadlo dobře. Tak a my si dáme bitvu. Třetí obrněná, nebo to Petln, to je dost pravděpodobný vzhledem k tomu, že na tom obrázku to vypadá trošku, ne, je to Leroy Watson, ok. Leroy Watson, hrdina z první světové války, který byl převelen a bla, jeho vlastně obrněný regiment v roce 1940, bla, byl mu svěřeno velení třetí obrněné divize a velelí tou kampaní v Normandii, obzvláště pak v tom tvrdém lítém boji Bocage a v Saint-Lô. Cože, oni ho, he played major breakthrough to Bocage in the Battle of Falaise, yet he was, ho degradovali, cože, a bylo mu odebráno velení přímo Eisenhowerem. For having let a major tank and truck jam develop behind the lines. Protože zapříčinil obrovskou zácpu, nebo prostě zácpu jenom, nebo hlavní zácpu, v podstatě velkou nějakou zácpu nákladňáků za liniemi, asi zásobování. By the end of the war, OK, takže ale do konce války si zase obnovil hodnost toho generála a velel pěchotní divizi. Jo, no. To zásobování dělá problémy každému. Dobrý. Jo, takže on velel té třetí obrněné divizi a jak ho pak Eisenhower odvelel, tak to dostal Petln asi. OK. Dáme si solo hru, dáme si skirmish, protože tady nic jiného není. Jo. Je tady multiplayer teda. To opravdu ne. Nemusíte se ani snažit. Jestli si někdo teďka chystá psát na klávesnici, to je multiplayer. Tak ne. A dáme solo. Dáme skirmish. Zatím jsou tam teda Američani a Němci, jenom budou přidávat samozřejmě další časem. Vzhledem k tomu zřejmě, že se to teďka bude soustředit na tu Normandii, že jo? Magic Man, vítej, díky za odběr. Že se to bude soustředit na tu Normandii a asi rok 44, těžko říct. Tak se tam budou zřejmě objevovat jakoby samozřejmě vojska, který v té době tam bojovali. What the fuck se stalo? Že se to změnilo? No proto. Jo, tady jenom chat, OK, no dobrý. A těžko říct, jak to budou, kolik všeho bude ve výsledku v té hře. Tady vy si můžete zatím vybrat, že budete hrát osa proti spojencům, tedy Němci proti Američanům, nebo Američani proti Američanům, nebo Němci proti Němcům. Můžete si vybrat i 2 na 2, 3 na 3, 4 na 4, můžete si vybrat ze dvou map, jsou zatím. To Colombeles hrál, myslím, že Senjin a já jsem to hrál včera. A pak je tady výslovnost, prosím vás, neřešte, to je hrozný. Což je, podle jména, to znám, ale nevybavím si teď pod tím nic, ale to jméno znám. A jsou tady dva módy. A je tady Destruction mod. OK, takže každá jednotka vám dá tolik bodů, kolik stojí její vysazení. A první tým, který dosáhne toho daného množství bodů, nebo více, tak vyhrává. A nebo ty, kteří teda mají více bodů po tom, co uplyne čas. OK.
Jo, Monstermane, ten kapslok si vypni, když už teda potřebuješ psát takovýhle zábavní vtípky. Rust točit nebudu a píše se to R-U-S-T, ne A-S-T, ok. A už jsem ti na to myslím, že jednou odpovídal dokonce. Tak, já jsem hrál včera Conquest mod, což je mod, který je víceméně jakoby map control, kdy vítězíte podle toho, kolik ovládáte mapy. A na body, myslím, že tam bylo taky, protože jsem vyhrál, myslím, že na body, až vypršel čas. Každá zóna stojí má hodnotu nějakých bodů a může být zajištěna s velitelskou jednotkou. To je velice velitelská jednotka. Když už tvůj tým... OK, the first score limit. Jo, dobře, takže každý první tým, který dosáhne bodového limitu, a nebo ten, který bude ve vedení po vypršení času, tak vyhrává, jasně, to je stejný. Ale tam je to čistě destruction mode, je čistě na to, kdy zničíte jednotky, tady to je i co se mapy týče. Respektive u destruction mode můžete být schovaný někde v rohu mapy a můžete ničit všechno, co na vás přijde, kdežto conquest mode musíte aktivně působit na té mapě a nějakým způsobem snažit se zabírat různé ty části. Můžeme dát Conquest mod, ten bude si myslím asi zajímavější. Dáme si tuhle mapu teda, dáme si osa proti spojencům. Myslím si, že si dáme do začátku jenom těch 500 bodů, já jsem hrál včera s 500 body a i tak je to jako poměrně zajímavý, když nevíte, co děláte, takže asi tak. Střední příjem bodů a 20 000 bodíků, já myslím, že to včera vystačilo zhruba na nějakých těch 30-35 minut ta hra jedna, takže to by tak mělo stačit. Máme tady teda, jak jsme teďka koukali na ty naše battle groupy nebo ty deky, tak to bude náhodně zvolený. Že jo? Jasně, si tady můžeme vybrat. Very easy, prosím pěkně, protože prej medium je docela hardcore, lidi mají problémy to porazit medium. A vzhledem tomu, že tohle bude moje druhá hra, tak si necháme very easy. A já ok, protože tam není vůbec pauza. No tak rád piš kapslokem, ale nemusíš psát u mě tady v chatu kapslokem. Tak, tohle to je mapa. No, bojujete, údajně pak budou snad i větší mapy, jakože se odemknou další tyhle ty, jakoby zóny, které jsou teďka, že, jak vidíte, to, tak tady tohle to je všechno jakoby vyrendrovaný, tak je dost možný, že to je aktivní, protože když se podíváme sem, tak tady to je hodně znatelně rozostřený, takže ty textury tam nejsou nějakým způsobem udělaný, ale tady tohle to všechno je hotový, tak bych to viděl, že to bude hratelný v nějakých fázích hry. No, samozřejmě modrá zóna je naše, červená zóna je nepřítele a tady vlastně se bojuje o tu mapu. Máme ten Conquest mod. Tohle bude zajímavý, protože tam ta předchozí mapa měla aspoň nějaký budovy, které si dali využít. Tady nemáte v podstatě skoro nic, tady nějaká vesnička. Aha, ačkej, jak to tady vypadá? Hlavně kolik máme času na tohle rozmisťování. Tady asi je to neomezený, když hrajeme proti počítači. Ale v multiplayeru bych to viděl, že to bude omezený samozřejmě, aby tady člověk nebyl půl hodiny. Tady jsou nějaký domky, takže se samozřejmě budeme svádět asi bitvy o tyhle ty domky. A tohle je asi taková jakoby nejhlavnější záležitost tady. Tohle a tohle. Jak mimochodem, ty vaše posily a ty jednotky přicházejí, tak jak jsou znázorněny ty šipky, pozemní jednotky, pozemní, vzdušní.
Námořní jednotky tam asi nejsou úplně, takže... Takže tak. Kdo dal dislechy, idiot? No, mám pár, evidentně mám pár odběratelů, jak jsem si tak vysledoval, kteří, pokud nevydám video, který se zrovna, jakoby, nechtějí sledovat, že jsem zrovna ten den nevydal video, který oni sledujou, tak dají prostě dislike. Což je strašně vtipný. Tak, my máme tu... paradoxně, nebo dobře, že máme tu divizi, nebo tu armádu, na kterou já jsem koukal, tu třetí obrněnou. A máme tady ty jednotky, které jsme se koukali. Tak, tohle to je ten balíček, jak jsme se na něj koukali, na to vytváření. Máme tady teda tuhle tu víceméně pěší průzkumnou jednotku, s jeepem teda, pěší v úvozovkách. Máme tu M8, máme ji jednou, máme ji tři, kolik, dvakrát, myslím, že... Henry, ahoj, vítej, díky za odběr. Máme jich tady prostě víc. Nevím, proč to tak je udělaný, jakože tohle jednou, protože mi to pak zmizí, jak to využiju, pak to má... Nevím. Máme tady pěchotní, jo, tak vidíte, že tady těch pěchotních oddílů máme docela dost. Tohle to jsou pěší vojáci Miloš Kaněra. Ahoj, vítej a díky za odběr. Tohle to jsou pěší vojáci s puškami, takže jsou vybaveni, mají hlavně garantky, mají dvě ty, se tam nepodívám na to, dvě ty M1, a tam to je M1, M1 garant a M1 asi něco, nějaká jiná varianta toho, a mají tu nějakou protipancéřovku. No, to je označeno tady tímhle s tím políčkem. Tohle to je experience, jakože zkušenost, takže to bude asi podobně jak ve Warhammeru, že si můžete i za bodíky jako kupovat těm jednotkám zkušenosti možná. A to je velitel, tak možná to značí, že to je velitel. Jo, protože v tom popisu toho modu se říkalo něco o tom, že ty velitelské jednotky můžou zajímat to území. Aha. Tak, máme tankový, máme tady... M5A1, to bude hodně lehký tank, 37 mm kanón. I to obrnění, když se podíváte oproti tady M4A1, tak má docela slabší, docela hodně slabší, ale zase je dost zkušený. No. To je spíš taková jakoby protipěchotní záležitost a hlavně proti lehkým obrněným cílům, viz ta pěchota tady, která má tyhle ty M3. Takže podobně... proti podobným jednotkám na straně Německa. Tohle už bude takový náš hlavní tank. Ovšem, si můžete všimnout, máme jenom jednu tu kartičku, takže ho vysadíme jenom jednou. Máme tady podporu, což je Jeep z 50... Tady píšou 50. A to je jako půlpal... Ne, jak je to? Půlpalcovej. No jasně, palec má 2,54 a je to 12,... No. Antitank. M5 na Jeepu, protivzdušný. A takže my si vysadíme... Rosie. Má rakety. Ty krása, tak to je masakr. Mustanga. OK. My si tady budeme svádět boje o ty budovy. Takže já si tady vysadím nějakou pěchotu. Tohle se mě trošku štve, že pokaždý, když vysadíte tu jednotku, tak se to zavře. Zbytečný klikání navíc. To jsou proti... Aha. No necháme je všechny na cestě. Kolik je tam těch baráků? No, jednu pošleme sem, jednu pošleme semhle. A tady žádný baráky nejsou. Tak tady byl, to musí zvládat obrněný jednotky. A možná jednu pošleme semhle. Asi kolik oni stojí? 40. Dobrý. Poslat sem. Budeme si muset taky koupit nějaký ten průzkum teda. Jo, Vítku, to máš asi pravdu, hele, s těma fázema, jo? B, C. Jasně, takže evidentně jsou to ty fáze té hry, ovšem nikde jsem nenašel. Jo, fáze B za 10 minut. OK, takže fáze A, to znamená... Otázka je, jestli jednotky z fáze A zmizí ve fázi B, anebo je můžu použít dál. OK. Jasně, protože ve fázi A, když začínáme, tak je zbytečný mít asi 4 M8, když bych si je stejně nemohl dovolit za ty body, jo. Dobře, to zní logicky.
Proto taky tady jenom jeden tank a tady už jsou pak, už jich je tady víc. A jsou to v jiných variantách, to je 75. Ale co to má, má jiný kanon, tady úplně na obrázku. OK, dobrý. Vezmeme si už určitě tohle z toho. A ono to svádí po těch silnicích jet, takže to vezmeme tohle. Uděláme průraz středem, abychom mohli podpořit naši pěchotu, tady co máme, tady máme teda ty pěchotní jednotky. Na pravý křídlo dáme lehký tank jenom, který by mohl případně podpořit tu pěchotu a ten průzkum. Středem nám pojede náš Sherman a velitelský vozítko. Tyhle jsi dělal, s těma jsem se ještě teda moc neskamrádil, abych pravdu řekl. Ty byly hodně blbý. Tady je pojízdnej... Teď nevím, jestli to je minomet, anebo jestli to je normálně fakt dělostřelectvo. Pak minomet teda, aspoň z obrázku. Klasický. Že to bude spíš jako asi protipěchotní záležitost. Přemýšlím, co tam ještě prdneme. Asi tam prdneme ještě jednoho tohle lehkýho kamaráda. A necháme ho tady. Bejt, za 20 bodíků už si nic nekoupíme, pokud se nepletu, nekoupíme, takže můžeme spustit bitvu. Jediné, co mě teďka trošku vadí, je, že vy to tak nějak nemůžete pauzovat. Jo, a hlavně jsem si nezvykl na to ovládání, protože občas ty příkazy se mění levým a pravým tlačítkem. Takže... Občas si to pravím, občas si to levím. Tak, vy pojedete semhle. Tohle jeep. Vy pojedete semhle. A vy podpoříte, to budete tady trošku... No tady hodně závisí i na, jakoby... Line of sight, což je v podstatě to, co vidějí, jo? Že třeba kdyby tady byl tank, tak na něj nemůžu střílet. Aha, oni mají letadlo už, dobrý. Tak jsem si hlavně nekoupil protitankový ty, protiletecký anti-air. Koupíme tenhle truck. Vysadím ho tady doprostřed. To je nejlepší. Neprůzkumný letadlo, ale ten Sherman má kulometů docela dost, takže by to měl zvládnout. Ale evidentně... Ale chovejte se tady, když se vysaďte, což je Z-kem. Tak, vysaďte se tady. Chovejte semhle. Když se vysaďte tady. Vy zalezte dovnitř. Tenhle pasáč dáme semhle. Oh, shit. Zkusíme tam projet jeepem. Oh, zásah. Tak. Ty by ses mohl schovat tady takhle, abys viděl na to pole. A pěchotu, tu jsme přišpendlili na silnici. Ten kanon mě trošku tady vadí. Trošku se stáhni zpátečku, dej. A máme nějaký letec, to už nemáme nic. Běž semhle. Jo, tady nám to zničili. Tady člověk musí být strašně rychlej. To zatím nejsem. Tenhle barák nemáme obsazený, chce to pěchotu nějakou. A dáme tam tuhle tu pěchotu, obsadíme baráky. Tank mi tady jde vlevo, což se mi trošku nelíbí. A tahle M4 je tady nezaměstnaná, takže ji pošleme semhle. Problém bude, že nám tady zůstane otevřený střed, což je docela velký problém. Tak. Wow. Zabili ho. Dobrý. Takže nám jede tady pěchota. Změníme trošku příkazy a pošleme ji semhle. A tahle M5 zdrhá, protože tak si nezvládali tam. Zkusíme načíhnout.
Tahle ta červená, červený bar, myslím, že znamenáme to tady status jednotky, což když je plný, tak panikařej a stahujou se. Že jako na druhou stranu docela dobrý, protože je nezničej. Tak, tady tenhle ten kanon mě docela štve, ale myslím, že tyhle průzkumníci by si to s tím mohli vyřídit. A co mi říká, že můžeme vysadit nový tank. Nemůžeme tank. Jo, protože jsme vysadili všechny tanky ze skupiny A. Takže to bude chtít vysadit nějaký protitankový kanóny. Tady jsou lehký cíle, tady je pěchota, takže tanky bychom vysadili zde. Letadlo, tak to je tvoje práce, kamaráde. A tanky teda pošleme na pole. Pěchota se zatím drží v barácích. Jo, to je dobrý tip. Díky, Kubo. Já jenom, že to tam nebylo jakoby nějak... Že tam nebylo úplně nějak uvedený... V těch statistikách, že prostě byly statisticky stejný ty... Ty kanóny. Co znamená tahle značka? Nevím, ale zautočte na něj. Tak, vy se stáhněte, tady máme jeep s kanónem. S těma kanónama fakt. Je katastrofa. Tady se vám, jak na něj zamíříte, tak se vám zobrazuje jakoby ta vzdálenost, na kterou může střílet, takže se přibližujeme, tady už zbývá jenom tenhle kousíček a budeme moc vystřelit. Sherman to docela dává si. By měl vypálit za chvilku. A zásah. To byl zcela zjevný zásah. Tak... asi si investujeme do tohohle z toho vozítka, protože to se mi celkem líbí. A tady mi zničili ty skauty. My se vysadíme. A naše pěchota to vezme tudy má. Zatímco obrněnec to vezme po silnici. A nebo taky ne. Dá se tady nějak nastavit jakoby... Nedá. Jako push, něco ve stylu jako... Střílejte za jízdy. Můžu normálně asi posunout, že jo? Nebo... Funguje to, no. V podstatě jako zatlačit je a donutit se stáhnout. Ten střed mi dělá trošku problémy tady. My se posuneme na levém křídle, který je tady lehce jima zabraný. A tady teda se nesmíme trošku moc nadchnout pro to naše... Pro ten náš počáteční úspěch, protože... chtěl by to antitank, oni tam dost možná za chvilku pošlou nějaký tanky. Že tam žádný vůbec nemáme. A já myslím, že tady by bylo dobrý místo do toho města, i když tady už jeden antitank takový máme. Tak možná začít obsazovat ten střed, ale tam to bude chtít poslat prvé pěchotu. Určitě, takže takhle. Oh, je, co to je? Pancer, okej. Okay. Vidíte, a teď přesně by se vám hodilo. Shit, stáhni se. Oh! Je vyhodil hnedka. Teď přesně by se vám hodily ty informace o tom, jaký tenhle pancer měl pancíře. A jestli tenhle váš Sherman bude schopný to zničit, anebo jestli to vůbec nemá cenu. My na něj nevidíme přes ty všechny stromy, takže to je... 40 eur je šílených, no. 40 eur je trošku šílených. Nevím, no. Máme tady to command vehicle. Můžete třeba... Oni nemůžou, protože jsou v těch stromech, no. Yeah. Support... myslím, že bychom mohli zkusit naši vzdušnou...
vzdušní ty jednotky taky. Tohle jejich letadlo nám moc vrásky nedělá. Mohli bychom se vydat se trošku odvážněji. Tady měl být support a měly by tady být tyhle ty Jan Duriš, vítej, díky za odběr. Měly by tady být tyhle ty nákladňáky, což jsou nákladňáky, které doplňují munici. Když se podíváme na, na tohle ten Sherman, tak máme munice ještě docela dost. Teda až na tohle. Tady nám munice těžce ubývá, takže, ale je to až ve fázi B, která začíná za 50 vteřin. Dobře, tady máme náš kanon, který bychom teda měli posunout semhle. Průzkumníky vyšleme. Auto French. Můžete se podívat na ně. Se posuňte. Trošku jim pošlete pár salv, ať vidí, jakože se toho nebojíme. Ty se pohni trošku rychlejc. Myslím, že když zmáčknete F a pošlete, tak oni pojedou po silnici a pak až na to místo. Si říkám, kde je tak nejlepší místo, kde vysadit to dělo a vypadá to, že tady zpět. Je tady nějaký tlačítko jako fallback, Arco. Jo, ale to je hodí do panického stavu a stahujou se až moc, jasně. Ale je to takový jako záchranná brzda. Dobře, to je dobrý vědět. Zetko, my bychom to mohli adloadnout tady. Z téhle strany to bude krytý a když vyleze tudyma, tak to uvidíme. Vy se natočte takhle. Mimochodem, pravý tlačítko podržíte, můžete směrovat tu jednotku, což je strašně šikovný. Ale ty pojedeš, ty se stáhni, protože ten tank je tam docela... Ne? On to ukazuje, že je tady, ale já to mačkám tady. Okay. Můžete i couvat, což je samozřejmě docela důležitý. Obsaďte tenhle barák. A posuneme se zase kousek dopředu. Máme docela dost bodíků, otevřela se fáze B, což nám otevře nový tanky a měli bychom je využít, vzhledem k tomu, že druhá strana to má taky tak. M8 command vozidlo pošleme semhle, protože ten střed potřebujeme trošku prozkoumat. Dá se jim nastavit nějaká, jakoby, Q-hunt. Give the order to destroy target or to engage. OK, to ale není to, co bych potřeboval. Co je tohle z toho? Autocover. OK. Air contact. My vyšleme náš Mustang. Počkej, pravím nebo... Pravím, dobrý. Občas je to levým, když přímo mačkáte na příkaz, a občas je to pravým. Tam schazuje... Ne, to je furt tohle z toho letadílko. Už bych to docela rád zničil. Shit. Tady mi... Je tady vyčíl toho Shermana. To jsou přesně ty tanky, o kterých jsem mluvil. Že se tady objeví a my jsme se trošku dostali dál, než jsem chtěl, takže budeme muset vyslat nový tanky. A trošku to tady musíme vysadit tohle. Tihle průzkumníci, jestli jsou odvážní, tak se vydají stromy. Bude záznam. Tak nějak... se snažím, ale přijde mi, že, ale jo, tady to reaguje docela dobře. Dobrý, tady necháme tu M5-ku, necháme schovanou, abychom to měli odkrytý. Tady krouží kolem sebe, dobrý. A tohle to je pak 36, což mi absolutně nic neříká, ale bude to protitankový, protože mi to... To je pancer, OK, tanky už jedou, tanky jsou blízko, takže uděláme menší ofenzívu. Možná by to chtělo... Zkusíme rouzí. To chci vidět, co to je, ta rouzí. Okay. Jednoplošník. Tady máme tebe, tak se přesuní rychle semhle. Tohle dělo se... Je úplně někde jinde, než jsem ho chtěl. Já to dám semhle a ono se objeví... Tamhle, no, to je nějaký zvláštní.
Tady nám evidentně asi někdo pojede, tak se trošku natočíme. Co tady? Vpravo. Vpravo je to dobrý. Vpravo držíme pozice. Můžeme se posunout. Máme převahu trošku na té mapě, takže nemusíme se úplně kam hrnout. Možná je dobrý i na začátku té vždycky té nové fáze se jakoby úplně nehrnout dopředu. Protože úplně nevíte, co ten nepřítel má. A chvilku tak jakoby posečkat. A až pak se vydat jakoby na nějakou ofenzívu. Takže teď už jsme dobrých pár minut ve fázi B. Víme, že tady se nacházejí obrněný jednotky nepřítele. A tohle to křídlo je poměrně mrtvý. Tady se nic neděje. Střed je taky mrtvý. Všechno to koncentruje ten nepřítel na tuhle stranu. Zřejmě. Takže bychom mohli koncentrovat i ty naše síly. Já počkám, až Rosie zničí to dělo. Možná bychom tam na něj mohli vybuffnout. Tady to by mohl se trefit. Protitankový kanón. No, to by se dělo. Tady se někde střílí. Naše komandní vozítko, to možná bude docela fajné na ničení, určitě ne, ale protitankovejch. Takže se stahuj, zpátečku, i když on je přišpendlil, tak dobrý. Pušněte ale i s tímhle. Dělej, hezky po nich střel, střílej, zautočte. Pěchotu necháme v baráku zatím. Ta Rosie to zničila, nebo co? Ta Rosie to možná zničila. Jo, vy to letadlo vždycky pošlete, on nějakou dobu bojuje a pak zůstane na letišti a přebíjí. Nic, jdeme na průzkum s našima. Oh, tady jsou tanky. Line of sight, palte. Zásah. Tak, tady jsme ty děla trošku vyřadili z boje, což je super, tak je zatlačíme ještě dál. S pěchotou se můžeme přesunout semhle, podporovat je bude obrněný vozidlo a po křídle bychom mohli se posunout s M5-kou. Máme spoustu bodů, který jsem samozřejmě teďka neutrácel, takže si vyvoláme další tank, ale ten bychom mohli vyvolat na střed, protože tam nic není. Mohli bychom... Nemůžeme, až v C-čku. Mohli bychom vyvolat ještě jedno protiletadlový, když on na letadle moc nehraje, takže to necháme být. Plamenomet, tady se asi úplně nehodí a pro jistotu dáme jedno zásobovací vozidlo. Tady je to v klidu. On na to nemá zbraní, dobře. Tady pro nás někdo střílel. Němci jsou... Scouty by to chtěla asi poslat jako první, že? A tady máme tanky první. Tady to bude chtít podpořit. My máme protitankovou zbraň. Bychom mohli použít. A už jsou jenom dva živí. A sejmuli. Jsou mrtví. Vystřelil? Asi nevystřelil. Stáhněte se, máme tady ten kanón. Bych chtěl vylákat. A my nevidíme ještě přes tohle ani, to je na prd. Zkuste se přesunout na tuhle stranu. Vy to vezmete přes tohle, že? Počkej, ne, sem. Super. Tak by na nás neměl vidět. Vy se stáhněte tudyma. Za tyhle stromy. OK, vy se stáhněte, protože tamhle jedou tanky. To není dobrý. A zásobovací vozidlo dáme semhle. Vy se posuňte. Nebo se posuňte sem a zautočte. Ne, M5-ka to zvládla, dobře. Dobře vy. Tak,
Vy jste už na pozici, ten se krásně odkryl. Dělej. Pal. Vy se stážete. Kolečko tady kolem stromečku se vyplatilo. Přímej zásah hlavně, to bylo nádherný. To bylo moje nebo jejich? To bylo asi jejich. Moje to nebylo, těžko tam jsem tank neměl takhle daleko. Máme jasnou převahu na mapě, což je super. Posuneme, vezmeme tank rychlo. Tady tím lesíkem to je takový nebezpečný. Pošleme tam ještě pěchotu, bych tam poslal. Jo, evidentně ta pěchota nevyužitá z té fáze A se ruší a už ji nemáte k dispozici. Máme tady inženýry, což úplně nevím, co dělají. Ale máme tady další, takže... co dobrý, hele, to jsou pěšáci tam, tak to zvládnou naše tyhle sty, to je easy. Pošleme tam M5-ku dál, ta už je hodně zkušená. Letadlo jsme jim se střelili, dál po cestě pošleme Shermana. Popoli tohle. Tohle tady můžeme nechat, respektive tohle obrněné vozidlo pošleme dál. Zásobování, jak jsme na tom s municí a se vším. V klidu, co ta M5-ka, ta už je na bojišti nejdíl. V klidu. Ale pěchota, no tak to je masakr. Tady pěchota, další masakr. Po silnici pošleme tank, který by chtělo ale podporovat pěchotou, kterou tady nemáme. Tak to vezmeme tady lesíkem obrněným transportérem a pěchota ale už je na cestě. Ono asi jako je možný to hrát dvěma styly, že jo. Současný moderní styl je takovej, že pěchota jde vepředu, čistí, co se dá vyčistit, a za ní jedou tanky, protože tanky jsou drahý, že jo, a nechcete o ně přijít. Když přijdete vojáka, tak je to sice smutný, ale prostě je levnější než ten tank. Tady poslední přeživší. Pal. Hele, no to je krásný. A zase, co jsem teďka koukal na nějaký dokumenty, tak Němci měli trošku jinou taktiku, zvlášť když napadli Francii, že, no ale to byly tanky úplně jakoby nová zbraň. O, tady to bude zajímavé. Vezmeme to tudy má. Pal. Sejmeš ho, co to je? Bounce, oh boy. Hele, možná se začne stahovat a my ho objedeme. A tady ještě pěchota. Ale oběď ho sem a ty ho oběď sem. My jak se budeme stahovat, tak on pojede dál a napálíme to mu do bočního pancíře. Dělej, pomalej. Nevím, může napálit odsaď. Ne, on se zastavuje, obrací se. Asi o nás ví. Ten pětka asi nebude úplně soupeřem pro něj. Můžeme poslat Rosie. Tankuje. Oh, shit, tank. Stáhni se. Kde? Musíme poslat to. Všeme sem, to pak vezme tu dýma. Oh, výbuch paliva, dobrý, hezký zásah. Tady jste nějak nahromaděný, tam jako kdyby nám schodili Messerschmitty nějaký bomby anebo štuky, tak je po nás hezky. Jo, no a Němci v podstatě poslali tankový divize rychlej, přesně jak píšeš Blitzkrieg, prostě konec. Němci prostě poslali tanky bez jakéhokoliv zajištění, což mělo taky za následek, že jim často docházely třeba zásoby a tohle, protože zbytek je nestíhal, takže to byly jaký, jako lehčí tanky, ale udělali strašný průlom těch obranných linií Francouzů a vlastně ta útočná síla se pak jakoby rozptýlila do ostatních částí kolem dokola, ale udělali takový ten zářez, tím zasadili nepříteli docela
závažný úder, protože nepřítel spanikařil vzhledem tomu, že najednou zjistili, že třeba Němci jsou 50-100 kilometrů za hranicima už, tak začali jaksi panikařit a tudíž jako ty tankové divize nebyly úplně nějak podporovaný pěchotou nebo něco, že? Dneska máte pěchotu vepředu, tanky za nima a dřív oni to tím Blitzkriegem udělali, vyčistili všechno tankama, no. Takže jo, tým, to byla bitva, trvala 22 minut, 42 sekund, very easy obtížnost. Ještě si dám asi pak pár bitev na to very easy, protože je to dobrý se naučit a seznámit se s tím ovládáním, který vyžaduje trošku dost pozornosti. To bojiště je velký, těch bodíků, jak jste viděli, tak jsem měl hodně a jaksi jsem jakoby ztrácel přehled nebo jsem zapomínal vysazovat jednotky. A občas jsem zapomněl, že třeba mám jednotky napravo, nalevo, ve prostřed a nevěnoval jsem jim vůbec žádnou pozornost. Takže člověk musí i tohle jaksi stíhat a zvládat. A na to ty bitvy s tou velmi jednoduchou obtížností budou asi hodně, hodně šikovný. Pak možná někdy přejdeme na easy. Tak. Tohle to bylo ale upřímně teda na té předchozí mapě, co jsem hrál včera. Pochybuji, že jsem se natolik zlepšil od včerejška. To je blbost. Tak na té včerejší mapě ta umělá inteligence byla daleko těžší. Tady opravdu nic nedělala, tady to bylo hodně easy. Až moc. Což jako na druhou stranu je fajn, člověk si vyzkouší taky ty věci, že to je, když hrajete fotbal s Maltou nebo s něčím, se San Marínem, tak si vyzkoušíte ty svoje různý signály a tyhle ty blbosti, ale čekal jsem trošku větší odpor. No, tady dokonce si můžete podívat, protože samozřejmě tohle to není hra o hordách jednotek, které chrlíte, ale každá ta jednotka má svůj význam, každá jednotka může více či méně zvrátit výsledek té bitvy. Takže si můžete všimnout, že jsou zde i zaznamenaný údaje, kdy která jednotka zemřela a kdo ji zničil. Takže tady máme oběti, tady máme vrahy, ne, tady máme střelce. Tak si můžete všimnout, že to bylo to pravý křídlo. Myslím, že... Tohle určitě bylo pravý křídlo, tam byli ty puškaři, ty tam pak zemřeli. Tenhle tank ale, měl jsem na pravém křídle tu M5-ku, myslím, že měl, že jo. Tam byl ten pak tam byl. A ten mě docela zmasakroval. Takže... jo, měj se, Dominiku. Takže... To bylo hnusný. Majster. Zeller. Dokonce jména tam jsou. Vygenerovaný, to je hezký. Detail, příjemný. Tanky jsme míčili v klidu. Pěchota zničila protitankový kanon, což je super. Pěchota, to nám zničil pěchotu. Jasně, zase nám zničil ty kanony. On tam měl postavený ty kanony, které nám míčili ty lehký obrněný vozidla. Mustang mu zničil. Jo, on třeba neposílal vůbec Messerschmitty. Prostě posílal tyhle ty jednoplošníky, nebo tyhle ty prostě z nějaký fakt starý letadla. Průzkumný jenom. To včera v té bitvě opravdu posílal Messerschmitty a měl jako střelmy nějaký Spitfirey, takže... Mě zajímalo, proč to bylo tak nevyvážený. Včera já jsem měl 2000 teda bodů, jsem vyhrál a on měl 1700 bodů. Dneska hrajeme, mám 2000 bodů, on má 440 bodů. Strašně nevyvážený to je. To komandní, ta M8, to vozidlo, to mě docela se zalíbilo. Abych se přiznal, to udělalo slušnou paseku. Zvláště někým, jo, protože ono to zničí obrněný transportér, ten jejich. Jednak to zničí ten Kiebelwagen. Jednak to zničí... On tady nic jiného nemá. Jednak to může ničit některé ty kanóny, teda spíš ty flaky asi. Protitankový kanón, to asi není dobrý nápad s tím proti tomu jet. Ale s pěchotou si krásně poradí, prostě pěchota moc šance nemá, pokud to není nějaká s protipancéřovkama.
Tak. Jo, jo, pěkná. A pak už jsme v podstatě dominovali. Tady nám zničili zase nějaký skauty. No, tady jsou killy. Kdo měl asi... Tady je to seřazený víceméně. Jo, tady je to vlastně jo, podle jednotky. Takže tenhle ten velitel Underwood. Wow, jednoho pancera, druhého pancera. Druhý, třetího, čtyři... Hezký. Ta M5 ale si tam užila taky dobře. Tohle z toho, Bush, George W. Ten tam zničil docela dost toho. Ten se tam držel od začátku. Super. Ztráty, tam jsem ztratil ze začátku. Tohle z toho byla ta M4, ten Sherman, který jsem ztratil. Kanon, ty kanony. Dobrý. Tak to bylo... To je Steel Division. Steel Division Normandy 44. Je to pěkné. Je to zatím nedodělané. Stojí to 40 euro. Je to drahé. Ale bude záležet teda, co všechno přidají. Záleží, jaká bude kampaň. Ale stejně asi ta tíha té hry bude na multiplayeru možná. Možná spíš určitě. Battle groupy jsou zajímavý, ale to se tomu chce věnovat hodně a podívat se na to, jak se to tvoří, a protože tam že budou dělat psí kusy, pak zvlášť v rámci toho multiplayeru, že jo. Evidentně to bude podporovat i módy, jak bývá u Paradoxu zvykem, takže super. A už jenom zbývá teda čekat, co přidají, protože květen se blíží a není to úplně hotový ještě. Ale myslím, že oni budou přidávat, psali mi teda aspoň v e-mailu, že to budou aktualizovat hodně rychle, takže snad to bude v pohodě. No. Uděláme z toho asi záznam, já pak musím vystřihnout tohle, bude z toho záznam, ale nějak asi nevím kdy. Vůbec nevím kdy. Snad co nejdřív. Minimálně tohle z toho. A dneska to bude asi vše, hele. Máme 2 hodinky za sebou. A to je vše? Tak to řekni. To je konec. No. 7 hodin. Dneska jsem chtěl skončit dřív, protože musím ještě vyeditovat několik videí. Máme tam spousta elfů, Warhammer, máme tam spousta dalších Oxygen Not Included a tak dále. Takže to je spousta, jak se na to musím podívat. Chtěl jsem udělat nějaký sestřih z Battlegrounds. Protože teďka jediné, co máme, jsou hodinový, dvouhodinový, tříhodinový záznamy, tak jsem chtěl udělat nějaký jako sestřih zajímavějších momentek na třeba 10-15 minut. A hlavně se potřebuji ještě taky najíst. Na večeřet. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Nakonec jsem docela rád, že jsme si dali to Steel Division. Docela fajn. A my se zase uvidíme někdy příště. Jo, ještě teda závěrem zítra nevím, jestli bude stream a nevím ani, jestli bude v pátek. Jo? Je možný, že v jeden z těch dnů bude, a jestli bude, tak bude opět jako v podobném čase. Mezi 5 a 6 hodinou zhruba začne. Jo? Ale nevím to jistě. Určitě streamy ale nebudou v sobotu, nebudou v neděli a s největší pravděpodobností nebude ani v pondělí. A pak v týdnu je možný, že ve všední den možná tak jeden stream někdy, ale to si taky nejsem úplně jistý. Tam, jak říkám, ve všední dny to pak hodně záleží čistě v tom dni, jak se mi zachce. Nebo spíš jak můžu. Takže tak, no a pak o víkendu uvidíme. O víkendu asi to už začne být taková možná tradice, to uděláme tradiční ty streamy o víkendu, tak aby jsme aspoň něco bylo jistýho. A videa budou vycházet snad normálně. To je všechno snad. Kdyby něco, pište na YouTube pod videa komentáře. Pište do skupiny na Steamu. Pište na Twitter.
A to je vše. Takže se mějte hezky. Užijte, jestli se neuvidíme. To je dost možný, že se neuvidíme do příštího týdne. Jestli se neuvidíme, tak si užijte Velikonoce. A uvidíme se buď to zítra v pátek, anebo až někdy třeba příští týden. Tak čau.